Ano, prosím. Dobrý den, pane řediteli. Ahoj, dobrý den. Jak to máte? Mám se dobře, děkuju. Pane řediteli, mám na vás jeden dotaz. Jaké jsou vaše tři nejoblíbenější produkty u nás v Ciande? No, to je určitě Alonit. Používám ho od roku 2011, takže úplně od začátku, od svého začátku v Ciande. A pak ten Alonit vypadá takhle, asi znají ho všichni. Nemůžu si ani představit bez toho, té naší zubní pasty, nejdražší, ale i nejlepší pro dental. No a samozřejmě říkám tomu listopadový produkt, když mám málo spánku, je to naši úžasný pači na oči, kteří užívám v listopadu především denně prostě. Skvělý, moc vám děkuji. Tak už nebudu vyrošovat. Nashledanou. Ahoj.